Časová razítka. Takové zaklínadlo. Občas se o něm mluví, občas se o něm nemluví, někdo ho musí, někdo ho nemusí používat. Co to je a proč to je a kde by se mělo objevovat? Časové razítko je v zásadě elektronický podpis, který na rozdíl od podpisu fyzické osoby neříká, kdo daný dokument nebo data podepsal, ale říká, kdy toto časové razítko vzniklo a kdy bylo připojeno k dokumentu nebo k elektronickému podpisu. To znamená, že obsahuje jednoznačný, nezměnitelný časový údaj, ke kterému se váže obsah a elektronické podpisy na dokumentu. Časové razítko je pro vytváření elektronických podpisů státní správou, orgány veřejné moci, povinné. Pro fyzické osoby nebo právnické osoby tato povinnost ze zákona není. Z mého pohledu časové razítko patří ke každému elektronickému podpisu, ke každé elektronické pečeti. Jednoznačně identifikuje čas podepsání. Nikdo vás nemůže nařknout z toho, že jste ten dokument podepsali někde jindy. Nelze měnit datum na dokumentu, jednoznačně definuje platnost elektronického podpisu a prodlužuje ověřitelnost elektronického podpisu a pečeti. A patří za mě ke každému podpisu, ke každé pečeti na každém dokumentu. Toto děláme v 602. Ke každému podpisu v našich technologiích a službách připojujeme kvalifikované časové razítko. Věřím, že vám teď už je jasné, na co je časové razítko dobré, a pokud k tomu máte nějaké dotazy, jsme vám v 602 k dispozici.